Jak jsme slíbili, ve studiu teď vítáme velmi vzácného hosta, vítěze Stanley Cupu, olympijského šampiona, mistra Československa a České republiky Dominika Haška. Pěkné odpoledne. Také pěkné odpoledne. Jak se vám zatím líbí první třetina? Pardubice nehrají druhé housle, naopak. Tak samozřejmě líbí se mi to, protože přesně jak říkáte, je to naprosto vyrovnaný zápas. Dokonce bych řekl, že Pardubice měli víc šancí, že většina té hry nebo trošičku víc té hry je ve spartianské zóně, ale i Sparta měla své šance, takže čekám, že je to vyrovnaný zápas a pravděpodobně to bude napínavý až do konce. Vy jste mnohokrát chytali zápasy play-off proti Spartě na konci 80. let, v 88. 89. byly zápasy proti Spartě pro vás něčím výjimečným? Určitě. Sparta byl to rival, zaprvé ta Praha není tak daleko pro Pardubice a prostě byla to Sparta a to vždycky se cenilo, lidi v průměru chodilo víc na Spartu, byli tam vynikající hráči jako Pavel Richter, Jirka Hrdina, potom mladší jako David Volek, Hosták, jo, takže ta rivalita tam byla a nejenom hráči to cítili, diváci to cítili a vždycky na Spartu chodilo trochu víc lidí než na, řekněme, běžný zápas. Když se vrátíme do toho titulového ročníku, kdy jste tady slavil s Pardubicemi, to už taky bude příští jaro 10 roků, v médiích bylo, že údajně o vás měla zájem Sparta taky. Jak to bylo? Můžeme to říct už po 10 letech? Byl nějaký kontakt? Bylo to daleko blízko? Ježíš, to už je to zaprvé, to je 10 let. Já se domnívám, že zaprvé mi to nepřišlo ani na mysl. Já si jenom pamatuju, že za mnou přišel nějak v zimě Zbyněk Kusí a zeptal se mi, jestli mám zájem a že by mi něco nabídnul, nebo že by se mnou rád dohodnul už je ho dlouho, já si nemyslím, možná tam nějaký kontakt byl, ale pak člověk tyhle věci zapomíná. Pro mě Pardubice vždycky byly vším, co se týče hokeje a já jsem tady vyrůstal, tady jsem chodil do školy, tady jsem se naučil hrát hokej, takže to nepřicházelo vůbec v úvahu, abych na sklonku své kariéry hrál v Čechách nikde jinde, než právě tady v Pardubicích. Jak často jste teď v kontaktu s pardubickým hokejem, jak často chodíte na zimák? Já už jsem teďka v kontaktu dost málo, protože ten život mě zavedl trošku do jiné části naší země. Bydlím na jich od Prahy, takže pro mě to je víc než skoro 3 hodiny cesty, takže většinou se sem vypravím na hokej tak 3x za rok. Ale samozřejmě v kontaktu jsem s klukama, s kterýma jsem tady hrál. I když samozřejmě dneska už tolik lidí v ofisu, nebo někteří odcházejí, někteří přicházejí, ale pořád jsem s lidmi v kontaktu a samozřejmě, že mě mrzí, že tam se teďka Pardubice nacházejí. A jak to vnímáte? Rve vám to pořád srdíčko? Nebojíte se nejhoršího, že by Pardubice třeba, nejdej bože, mohli sestoupit? No, jak říkáte, nebo cítím to tak, že historie je jedna věc. Úspěchy, které tady minulé generace prožili, jsou sice krásný, ale na tom už se stavět nedá. Je to na současných hráčích, na současné vedení, aby prostě se dali dohromady. Vždycky jsem věřil tomu, že tým je nade všechno, tým je na prvním místě. Dohromady vyhráváte, dohromady prohráváte a teďka je na týmu a na všech lidech, aby se dali dohromady a dokázali tu ligu v Pardubicích udržet. A co říkáte tomu, co se děje kolem klubu, kolem týmu? Diváci ztrácejí trpělivost, přece ta atmosféra není dobrá, dělají se překotné změny, mění se trenéři a tak dále? Tak když se nehraje dobře, tak se vždycky, ta atmosféra není ideální. Změny se dělají, změny se dělaly. Tam jde o to, aby ty změny vedly k lepšímu. No a ta situace není dobrá, ale ještě je víc než polovička ligy, takže ta bodová ztráta, věřím, že se dá dohnat. Já to nedokážu představit, že by Pardubice nehráli tu nejvyšší ligu, no, to je takový můj pocit. Když se sem vypravíte na zimák, co vás napadne? Nostalgie velká, pamatujete ty tituly z 80. let nebo ten z roku 2010? Co vás dnes napadlo, když jste přijel do Pardubic? Tak já se nesnažím myslet na to, co bylo. Samozřejmě je to hezký se potkat s Otou Vereckým, s Láďou Martincem, s Bogasem Šťastným, s Petrem, s Čáslavou, prostě co jsme spolu prožili, s někým víc, s někým míň a vždycky je to hezký zaspomínat, ale dneska, když tady sedíme, tak se bavíme o tom, co se děje na ledě a co jsou časný mužstvo, protože snažíme se hledět dopředu a cíl je jasný, udržet se v této lize. Zůstaneme tedy v současnosti. Nedávno jsem četl, že jste v jednom z amerických deníků řekl, že současní brankáři jsou lepší než Haškové, Roa, Broderové a tak dále. Proč si to myslíte? Všechno se vyvíjí a ti kluci, já to sleduju, to je fantastický, jak bruslí.
jak dokážou pokrýt ten spodní prostor branky, to je neskutečný opravdu. Důvod je taky, samozřejmě mají lepší výzbroj, než jsme měli my. Vidím, jak ty brusle, jak jsou utvořený, že se jim líp kouže po ledě. Naše chrániče, myslím ty betony, když si vážili asi 7,5 kg dohromady, když se nasákli vodou, tak klidně měli 9 kg. Dneska ty betony dohromady mají asi 2,5 kg, to všechno hraje roli, ale opravdu ti kluci, je to neskutečné, jak dobře pokrývají ty spodní, především ty spodní části branky. Ta technika je trochu jiná a proto jsou i lepší a útočníci mají to trošičku těžší, ale každá doba měla ty nejlepší a člověk se musí měřit právě s těma současnýma. Na závěr dvě rychlé otázky. Ta první je jednoznačná. Kdo je podle vás teď nejlepší golman světa? Jedno jméno. Ne, neřeknu, protože já se nedívám na hokej pravidelně. Zajímá mě, jak NHL, tam samozřejmě mužstva, kde jsem hrál, především Buffalo a Detroit. Ani jedno teďka není na špici. Českou ligu sleduju a jak říkám, rád se podívám na nějaké highlighty, sleduju statistiky, ale abych řekl, kdo je nejlepší, to bych to musel sledovat pravidelně, takže to si netroufnu. No a po Nagánu všichni, celá republika hlásala Hašek na Hrad, takže mi to nedá. Možná jsem trošku drzejší, ale je to na pořadu dne, bude to na pořadu dne? Je to možné? Jo, je to možné, já jsem, politika mě zajímá, čtu si, sleduju, ale úplně popravdě, co, příští rok mám jiné plány, to, co dělám nejvíc, jo, nápoje, kterým se zabývám, tak to je to, co mě teďka nejvíc zajímá, to, co plánuji v blížším období. Co bude za 2, za 3 nebo za 5 let, těžko odhadovat a uvidíme, no, je to možný. Tak hodně štěstí v hokejovém i jiném životě, politickém, zkrátka ve všem, na co sáhnete, jak se vám taky nezapomeň, teďka je myslivecká sezóna, takže dneska jsem musel zrušit pozvání na hon, ale rád jsem tady v Pardubicích na hokej. My jsme rádi, že jste tady byl s námi, děkujeme ještě. Já taky děkuju, mějte se hezky.